Info pro trenéry, do žlutý druhá třída, až se dohrajou skupiny, tak budete mít dva zápasy volno a pak se hrajete na všech zápasech, na všech hřištích vzadu, a to je 13, 12, 17, 10, 9, 8, se hrajete jeden zápas na rovnici. To znamená, budou proti sobě hrát první s prvním, druhý s druhým a tak dále. No, takže teď, až odehrajete desáté kolo, žlutá třída, žlutá barva, druhá třída, budou mít dva zápasy volno, my si to spočítáme a pak ještě budou hrát do míčku. Thank you.
Takže budeme hrát 11. kolo. Takže žlutý, druhá třída má volno. A modrý má volno. Tak to, teďka nehrát.